Hrem. To je osel. Osel to tím jak osel. To se ani nikdy nezastavíš, aby byl osel. Zabít osel. Shut up. Shut up. Shut up. Ronaldo. Stopnout? Ne. Nic nedělej. Myslíte, že bych si to natáčel? Tak jo. A ty to dáš na Face? Mám to klidně potom dát. A musíš mi to dát na... Ale musíš mě připojit na Wi-Fi. No. Jak to, že tady u sebe doma potom. Já to neumím. Prostě si to dáš na flešku nebo do počítače, když se dáš to video.